tímto považujeme ples za zahájený. Tak jako hasiči, studenti nebo třeba samotné obce, tak i krojovaní mají svůj vlastní ples a nutno dodat, že ten jejich se od ostatních poměrně liší. A to ať už hudbou, kterou hraje kapela, tak tancemi a samozřejmě také tím, co mají účastníci na sobě. Kroje. Jinak to nebylo ani na krojovém plesu v Hruškách. Tak krojované plese probíhají vlastně všude stejně a myslím, že určitě jako na stejné bázi v tom byla beseda a solo, takže u nás je to, není to výjimka, takže zdržíme se standardního postupu. Tak co dneska uvidíme? Přetančení moravskou besedou. Tombola bude prodej zahájený zhruba půl desáté a půlnoční solo. Jak půlnoční solo, tak moravskou besedu tančilo 12 párů oblečených v kroji. Hrušečtí na to ale nebyli sami. Tak jelikož my jsme malá chasa, tak jsme si přizvali chasu nebo pomoc Tvrdonic, kde jsme měli i dva páry tancovali naše. A jedno šohaja z Kostic a moravské. Jak dlouho jste vlastně trénovali na tohle vystoupení? Kolem měsíce, no. Začali jsme tam před měsícem a končili jsme včera. A jak to probíhalo? Probíhalo tak, že jsem vždycky na internet napsala schůzka, sešli jsme se tady nebo u někoho pod návratím, kde se dalo. Jak vidíte, nacvičit takové vystoupení opravdu není jen tak. Krojový ples se sice v mnohem liší, jednu věc má ale společnou s ostatními plesy. Účastníky čekala bohatá tombola. Jak se Starkům podařilo získat ceny? Žádali jsme vlastně o tombolu všech, co jsou tady v Hruškách, i v Břeclavi, ve Tvrdonicích. Jsme žádali o dar do tomboly a vlastně buď dali nebo ne. Podporuje nějakým způsobem i obec Hrušky přímo tento ples? Určitě přispívají do hlavní tomboly. Letos je to plynový grill, mobil a sado příboru. Krojový ples je jedna z formálnějších akcí krojové chasy. Ale i tak si ji dokážou udělat po svém. A pro účastníky není problém se vžít do plesové atmosféry. A to je asi to hlavní. Účast byla veliká, kapela hrála skvěle, no a šohajům a děvčicám se prostě dobře tancovalo.